Pomoc naše i počátek náš jest ve jménu Hospodina, kterýž učinil nebe i zemi, kterýž jest věrný ve svém milosrdenství a dílo svých rukou nikdy neopustí. Milé sestry, milí bratři, milí přátelé, vítám vás na dnešních bohoslužbách druhé neděle adventní a zdravým apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána našeho Ježíše Krista. Amen. Posaďme se a ze zpěvníku zpíváme píseň 272.
Skloňme se v modlitbě. Pane Bože, přijď dnes k nám skrze své slovo, abychom tebe poznali o trochu více než dosud, abychom se dokázali radovat, abychom dokázali očekávat nové věci v adventu, v tvém příchodu, abychom dokázali nové věci objevovat a dávat si navzájem. Prosíme o tvou posilu Ducha Svatého. Amen. Dnešní první čtení je z proroka Malachiáše 3. kapitoly. Hle, posílám svého posla, aby připravil přede mnou cestu. I vstoupí nenadále do svého chrámu Pan, kterého hledáte. Podle smlouvy a posel smlouvy po němž toužíte. Opravdu přijde, praví Hospodin zástupu. Přinášejte do mých skladů úplné desátky, až bude ta potrava v mém domě, pak to se mnou zkuste, praví Hospodin zástupu. Neotevřu vám snad všechny nebeské průduchy a nevylejí na vás požehnání a bude po nedostatku. Tolik slov prvého čtení a z těch, můžete se posadit, a z těch modrých zpěvníků úplně poslední píseň Pane Bože, přijď k nám. Naše druhé čtení je z Janova evangelia, 1. kapitoly, od verše 19. po 27. Evangelista píše, toto
je svědectví Janovo. Když k němu Židé z Jeruzaléma poslali kněze a levity, aby se ho otázali, kdo jsi. Nic nepopřel a otevřeně vyznal, já nejsem Mesiáš. S tobou se ho zeptali, jak to tedy je, jsi ten prorok? Odpověděl, ne. Řekli mu tedy, kdo jsi, ať můžeme přinést odpověď těm, kdo nás poslali. Za koho se sám pokládáš? Řekl, jsem hlas volajícího na poušti. Urovnejte cestu páně, jak řekl prorok Izajáš. Ti vyslaní byli z řad farizeů. Otázali se ho, proč tedy křtíš, když nejsi? Ani Mesiáš, ani Eliáš, ani ten prorok. Jan jim odpověděl, já křtím vodou. Uprostřed vás stojí, koho vy neznáte. Ten, který přichází za mnou, jemu nejsem hoden ani rozvázat řemínek jeho obuvi. Tolik slov druhého čtení a ze zpěvníku zpíváme píseň 172. Thank you.
Sestry a bratři, text, nad kterým se budeme zamýšlet v dnešním kázání, je zapsán ve listu Filipským, 2. kapitole, Filipským 2, 3. verš. Apoštol Pavel píše, v ničem se nedejte ovládat ctižádostí ani ješitností, ale vždy pokládejte druhého za přednějšího než sebe. Vždy pokládejte druhého za přednějšího než sebe. Tolik slova písma. Milé sestry a milí bratři, dnes teď v tomto adventním čase, čím se můžeme ještě novým inspirovat, co nového k nám může přijít, čím se můžeme inspirovat, když čekáme na Mesiáše? Takové jsem si položil adventní téma do tohoto dnešního kázání. A můžeme je objevit, to čekání na Mesiáše, na různých místech písma. Apoštol Pavel píše do Filipy, z významného města založeného Filipem Makedonským, to byl syn toho krále, válečníka Alexandra Makedonského, a dopis posílá po svém spolupracovníku Epafroditovi. Ta epištola obsahuje dosti často citovaný chvalospěv o Kristu, ale ještě před ním, před tou vlastně oslavnou písní nebo písní chval, se rozvídáme právě o Kristově vzoru, i když to apoštol přímo takto nepojmenovává. Vždy pokládejte druhého za přednějšího než sebe. To vypadá jako takové krásné pravidlo zbožného života, ale řekněme si otevřeně, kdo není rád, když na něj u nedělního oběda připadne ten větší řízek, zbyde na něj teplá voda v koupelně, či přidá do košíku poslední kus své oblíbené sladkosti v obchodě. My jsme z prvního čtení slyšeli o hojnosti, která vlastně na nás jakoby klesá jako déšť. A tu se ale nedá říct, že by Hospodin plnil přání, či vůbec fungoval podle nějakých předem stanovených pravidel. A například Jeruzalemský chrám o letnicích je dokladem toho, že prvokřesťanský sbor se stal místem charity a dostatku. V tom našem dnešním čtení praví Hospodin, neotevřu snad své průduchy a nedám vám požehnání, míněno průduchy nebeské, vláhu, déšť pro úrodu, jako jasné a viditelné znamení, jak je zde zaznamenává prorok Malachiáš. A existují mnohá svědectví, že lidé, kteří sami dávali desátky, poté rozpoznali, že mají dokonce nadbytek a že vlastní mnoho toho, za co mohou vzdávat Bohu chválu. Umím žít v dostatku i trpět nouzi, píše apoštol Pavel v tom listu Filipským, dál 4. kapitola 12. verš. A k tomu našemu dnešnímu čtení pokládat jeden druhého za přednějšího, to nejsou jen pravidla společenského chování nebo dobré rady do vztahu mezilidského. Samozřejmě toto všechno také. Někdo více ekologicky zaměřený třeba přenáší ježky ze silnice a že je to potřeba. V ničem se nedejte ovládat ctižádostí ani ješitností, ale vždy pokládejte druhého za přednějšího než sebe. To neznamená popřít vlastní osobnost a sami sebe vyprázdnit, ale třeba být otevření k modlitbám za druhé lidi. Předtím tedy být otevřen k tomu je vůbec vyslechnout. Možná spíše rádi mluvíme, ale málo posloucháme. Dolehá k nám spousta informací, výkřiků a reklam a možná se před slovy jakýmikoliv už uzavíráme. Tu je na místě moudrost v tom, co je důležité pro bližního. John Wesley, otec církve metodistické, píše v právě výkladu tohoto listu o slávě Kristově a o naší inspiraci, co dobrého můžeme konat a jak máme konat.
Ať nic, co děláte, nevyvolává spor. To je Wesleyho stručná poznámka, ale někdy to není lehké. Kdo chce psa být, hůl si najde, jak se říká. Kdo chce, tak vyčte i evangelíkům, že upálili husa a že církev by toho byla snad schopna i dnes, kdyby se jí dala moc. Nicméně ty dobré rady písma potom spolu souvisejí. Podívejme se dál. Nebuďte vedení touhou po slávě. Sice my jsme rádi, když nás někdo pochválí a ocení, ale pak bychom mohli být docela brzy zklamáni, když si někdo zrovna nevšimne ovoce naší práce. Řemeslo je to nevděčný, pro mnohý je to zbytečný, zpívá jeden můj spolužák a kolega v písni pro faráře. Ale jako křesťané jsme všichni misionáři a občas se tak můžeme cítit každý z nás, že nedoléhá to slovo ke všem uším tam, kde by mohlo. Konec konců i v tomto máme příklad u Pána Ježíše, jak se zpívá ve spirituálu. Poznáš, Pane, co je přízeň davu, v této chvíli žádá život tvůj. A když ti včera provolával slávu, pro změnu dnes křičí, ukřižuj. Tu pak můžeme s pohledem upřeným na Pána Ježíše lépe rozumět tomu, že list Filipským psal totiž Pavel z vězení. A ještě sám píše slova povzbuzení. A tohle to všechno nám pomůže, abychom byli svorní ve svém smýšlení a jednání po Kristově příkladu. Všechno toto se týká následování Krista. Když ten list čteme tak celý, tak je tam spoustu takových dobrých rad. Je-li možno povzbudit v Kristu? Je-li jaké společenství ducha? Je-li jaký soucit a slitování, uvádí apoštol na začátku 2. kapitoly. Jako předpoklady pro Ježíšův vzor v církvi. Kdybychom to měli říct nějakým možná jako civilním jazykem, tak je tam povzbuzení, víra, společenství, Duch Svatý, soucit a slitování. To jsou ty pojmy, kterým tak asi rozumíme z písma, ale kdybychom to právě měli říct civilně, mohli bychom říct třeba rodina a komunita, vzájemná podpora, umění, ale spíše čas dneska vyslechnout druhého, najít si ten čas, a skutečná pomoc v nouzi. No a když máme dnes adventní neděli, tak kde je v tom všem to čekání na Mesiáše? Ve zvěsti, že tam, kde bratři a sestry bydlí svorně, se najde dostatek. A nakonec to vypadá jako rozmnožení chlebu, kdy v posledku zjistíme, kolik všeho ve skutečnosti máme a můžeme se ještě rozdělit. A s radostí z víry se nyní modleme. Pane Bože, chceme podle tvého slova žít, prosíme tě, nauč nás, co jsi myslel ve svém slově dáváním přednosti jeden druhému. Ať to dokážeme v tomto společenství, i ve svých rodinách a ve vztazích. Ať jsme proměňováni do podoby Pána Ježíše, kterého čekáme. Dej nám soucit a slitování pro druhé. Na tebe spoléháme. Tak se staň. Amen. Posaďme se a ze zpěvníku zpívíme píseň 550.
Oni jsou na řadě. Ohlášky, prvně vás tady všechny vítám a přeju požehnanou neděli. Přišlo nové číslo Českého bratra, tak je k nahlédnutí a vypůjčení. Probíhá pravidelný zborový program. Sbírka je dnes zborová. A příští sobotu je v Domažlickém kostele evangelickém koncert skupiny Exusia z křesťanského sboru od 18 hodin. V sobotu od 18 hodin v Domažlickém evangelickém sboru. A po bohoslužbách jsme zváni posezení společenství. A pokud máte někdo ještě nějaké další doplnění nebo pozdraví, já vlastně mám pozdrav od sestry kurátorky, která se doma doléčuje, můžeme říct, a tak nás všechny zdraví. Pokud není ničeho takového, tak vás zvu k modlitební chvíli, k přímluvným prosbám a zakončíme společnou modlitbou Páně. Pane Bože, tobě předkládáme své prosby a tebe prosíme za uzdravení sestry kurátorky. Prosíme tebe za uzdravení všech, kteří trpí nemocí, a hlavně prosíme, aby nebyli sami. Prosíme tě za obrácení lidí tady ve Gdyni a umožnění jejich cesty do sboru, aby ty si z nás tom také používal. Prosíme tě za to učení podle dnešních slov písma upřednostňovat bližního. Nauč nás to, prosíme, vůči sobě navzájem. Ale také děkujeme tobě za zabezpečení sboru, za všechny dobrodince, za zdroje energie, které už pokládáme za samozřejmost. Tobě vkládáme do rukou pokojné prožití adventu v očekávání na tebe, abychom i právě s celým sborem se stali těmi místy pokoje. Prosíme, Duch svatý, ať nás provází tvou boží láskou, ať my jsme pro ní otevřeni v tento čas. Tobě, Pane, předkládáme i své další modlitby, prosby, díky, ať už tiché nebo hlasité. Prosíme tě, posílej nás tam, kde my můžeme být někomu bližním a pomáhat. My, Pane, věříme, že ty nás slyšíš, že jsi s námi, že přijímáš naše modlitby, ty, které jsme vyslovili, i ty, které zůstaly ve skrytu našich srdcí. Prosíme, vyslyš nás, když společně se k tobě modlíme a voláme jako tvé děti. Otče náš, kterýž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dejš nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. I neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen.
Když jsem hledal slovo na cestu, tak jsem našel adventní zamyšlení Daniela Pfeiffera, bratra z církve bratrské, který tam měl takový krásný citát. Advent tady není kvůli tomu, abychom se rozněžňovali nad dítětem v jesličkách, ale abychom se otevřeli nově Duchu Svatému. Stejně jako to udělala dívka Marie, ke které Bůh poslal svého anděla s nesnadným úkolem. A tak si můžeme vzít i takové poučení z těch předvánočních biblických příběhů. A k tomu všemu, ať nám také slouží Boží požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je milosti v tobě. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě svým pokojem nyní i na věky. Požehnej, ochraňuj a provázej tebe na všech cestách všemohoucí a nade všechno milosrdný Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Posaďme se a ze zpěvníku zpívíme závěrečnou píseň 275. Tak jdeme v pokoji, který nám dává Pán. Amen.